Dáme hony? Můžem. Na to máte. Patnáct. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Start. 10 horizont středem. 150. Pravá 12, za ní 100. A brzda pravá 2 ne. Brzda pravá 2 ne, 30 levá 2. 30 levá 2, 80. Levá 1 táhla, 30. Brzda pravá 23 ne. Levá 1 táhla, 30 brzda pravá 23 ne. Do levý 0, 1, 20. Pravá 23 ne. A 30 brzdy pravá 23 je 20 levá 3. A 20 brzda pravá 3 do levý 4. A 40 brzda levá 4 kopec nahoru. 60, pravá 0, 1, 20, pravá 2 ne, do levý 0, 1, táhlý, utáhne 2 a drž široká, 90, pravá 12, drž, 50, pravá 0, 1, 100, brzda, pozor, pravá 45, do levý 45, čo to, 150, narovnej, 50, narovnej, pravá 23, ne, do levý 0, 1, a do pravý 12, stáhlý, kačík 80, brzda, pozor, levá 34 ne, brzdy levá 34 ne, a 30, pravá 0, 1, 50, levá 0, 1, 60, pravá 0, 1, 60, brzda, pozor, pravá 3 přes horizont ne, a blbá, 60, pravá 12, táhla, 80, brzda, levá 3 táhla, pozor na ní, teď levá 3 táhla, bude klouzat jako svůj pozor, do pravý 23. Jak klouže, ty vole. No, teď pravá 23 ne, do brzda levá 3 ne, brzdy levá 3 ne, 60 a ne, teď 60 levá 0, 1, do pravý 0, 1, 60 brzda, pozor, tady zleva. 40, horizont brzda pravá 2 do, pozor levá 2 utáhne, brzda levá 23 utáhne a ne, pozor na ní, bude bordel moc. A 30 brzda pozor pravá 4. Do levý 12, přes horizont 3, 150, na druhý popravu, brzda levá 2, 50, brzda, pozor, pravá 5 kosa. Pravá 5 kosa bude klouzat. 50, teď horizont středem 60, brzda, pozor, levá 4 ne, brzdy levá 4 ne, 60, pravá, pozor na ní, pravá 2, přes horizont táhla, drž a povolí 1, 200, povolí 1 a 200. A horizont 10, brzda, pozor, levá 34 kat, za horizontem 10, levá 34 kat, pozor na ní. A 250, 250, brzda, pozor, levá 3, do pozor, pravá 5, brzdi. Levá 3, do pozor, pravá 5. Do levý 45, pozor, levá 45, a do pravý 2 řeš, a 20, levá 2 přes horizont drž, a full 150, z kopce dolů, horizont, pravá 12, a 50, levá 12, ne, teď pravá 12, 50, levá 12, ne, a 150, pravá 1, 30, pravá 12 táhla, moc a ne, a 80, brzy pravá 2 přes horizont, řeš, teď pravá 2 přes řeš, do levý 2 táhlý, pozor, levá 2 táhla a kat, to bude ona přes horizont, do levá 2 kat a 30, levá 2, a do brzda utáhne levá 23, teď levá 2, utáhne levá 23, pozor, a brzda, pozor, pravá 4 úzká, bude v ní bordel a ne. Teď pravá 4 úzká, to je ona. 30, levá 1 táhla, 50, pravá 2, 33, řeš, 40, levá 12, řeš, 40, pravá 12, povolí. Teď levá 12, řeš, 40, pravá 12, povolí, to je ona. A 80, levá 2 táhla, ne. Teď levá 2 táhla, ne. A 50, brzda, pozor, levá 3, 4, ne. Pozor na ní, levá 3, 4, ne, to je ona. 30, pravá 1 táhla, povolí 100, levá 0, 1, přes horizont, za ním 50, horizont středem, 100 narovnej, a brzda, pozor, levá 3, 4, do brzda, pozor, levá 5, levá 3, 4, takže doleva úplně, brzdy pravá 5. Do levý 12, teď levá 12, 150 polevu, pravá 1 na konci utáhne 2, na konci utáhne 2, do levý 3 přes horizont řeš a 30, pravá 2 řeš, 30, pravá 2 řeš, 80, horizont středem drž full, 150, levá 0, 1 řeš a full 200,
full 200, levá 0,1, 50, brzda, pozor, tady je zoužení, už na konci. A 80 na rovnej, 80 na rovnej, pravá 12 přes horizont, drž full 40, levá 0,1, za ní 150, to je ona, za ní 150 a brzda levá 1, řeš a 30 brzda, pozor pravá 23, do levý 3, pozor, to je ona, pravá 23, do levý 3, do pravý 5, do levý 4. Pěkně. A 20, levá 12, 80, levá 12, řeš a 40, teď levá 12, řeš, 40 pravá 1, 60 horizont středem a 40, levá 0,1, řeš 60 horizont středem a 30 horizont středem, další horizont středem 30, 60 levá 12, přes horizont katík, to je ona, teď levá 12 přes horizont katík, 40 pravá 1 přes horizont, do levý 1, 40, pravá 1, řeš 80, levá 1, teď pravá 1, řeš 80, levá 1, brzda, pozor, ten šoto. Pravá 3, do levý 4, do pravý 3. Pozor, tady bude klouzat moc. Pravá 3 klouže, 50, pravá 12 přes horizont drž full a za ní 80. Pravá 1, do levý 1 přes horizont drž full a 80 horizont středem a 30 pravá 12 a 40 pravá 2 táhla, brzda levá 2. Pravá 2 táhla, teď brzda levá 2, ne pozor, klouže jako světadle. A 90, pravá 1, 80, levá 0,1, 40, brzda, pravá 3, ne. A 80, levá 1, táhla, teď levá 1 táhla a kat, 80, levá 12 táhla a kat, 30, horizont středem, teď pravá 1 řeš za ním, 80, pravá 12 řeš a do levý 12 přes horizont kopne, pozor, a 40, levá 12, 30, brzda, pozor, pravá 23, ne, a brzdi na ní. Do levý 1 táhlý a 20, brzda, pozor, tady oči, pravá 5, do levý 5, je to bordel. A 40, 40, levá 1 řeš, 90, tak 90, pravá 12 táhlá moc, pozor na pravou 12 je táhlá moc, za ní 40, levá 1 táhlá moc a 40, teď bude levá 1 táhlá moc a 50, levá 1, 60, brzda, retarder doleva. 80, horizont středem drž, a levá 12, do pravý 1, 30 brzda, levá 4, do pravý 5, aby ta levá 4, do pravý 5 a do pozor, levý 3. Teď levá 34 bude, teď levá 34, do pravý 2, táhlý 20 po levu, brzdi, pozor, pravá 4 jde, do levý 4 v klidu tady, do levý 4 a do pravý 3, do brzda, teď pravá 3, do brzda levá 5, do pravý 34, teď pravá 3, 4, horizont 10, za ním 50, pravá 2 na konci utáhne 3, pozor, pravá 2 na konci utáhne 3, 50, pravá 2 ne, teď pravá 2 ne, do levý 12, teď pravá 2 ne, do levý 12 a do brzda, levá 23 přes horizont, katík ne, teď ona a do pravý 3, teď pravá 3, do levý 2 kat a do pravý 23 a 80, teď pravá 23, 80, pravá 1, do levý 1 a do brzda, pozor, pravá 23, to bude ona teď. Teď brzdi, pozor, pravá 23, táhla 80, pravá 12, přes horizont táhla, drž, neboj 20, levá 12 a 20, pravá 2 řeš, teď bude pravá 2 řeš, teď pravá 2 řeš a do levý 12, 50, levá 1 řeš, do pravý 1 katík, 80 na rovné a brzda, pozor, levá 3, 4 táhla. A ještě dole pravá 3, 4 táhla, levá, to je ona. A do pravý 2 ne, to bude pravá 2 ne a 20, pozor, brzdi, pravá 3, 4, pozor, ani brzdi, pravá 3, 4 ne, 200, horizont středem, co? Už se to vozí. Horizont středem 50, za horizontem ještě 50, brzda levá 2 kat, do pravý 12, teď levá 2 kat, do pravý 12, katík 60, levá 12, 80, levá 0,1, do pravý 1 a brzda 20, brzda levá 3, pozor na ní, teď pravá 1, brzdi levá 3, to je ona, do pravý 3 blbý, do levý 2, utáhne 3, teď levá 2, utáhne 3, pozor na ní, utáhne 3 a 40, levá brzdí, levá 23 táhla, levá 23 do pravý 2 řeš, teď pravá 2 řeš 80, brzda, pozor, pravá 4 klouže, pozor na bordelu, pozor na ní. A řeš 50, pravá 12 jeď, 10 horizont středem drž full, 60 za ním, pravá 2 táhla drž, pravá 2 táhla 60 a brzda levá 45, pozor ještě 60 a brzdí levá 45, blbá bude klouzat. 40, pravá 23 katík, 30 levá 1 táhla a drž full 50 a horizont, cíl, brzda, levá 23, do pravý 3. Jo, Bedane, jo! Super, no paráda. Byl to fofoj na tom klouzavým, co?
se pěkně, ale. Jako svině, ty vole. Celý závody. Tak, on to je tady Krumlov, ty vole, to je úspěch, jak svým to dojec, viď? Tak jsme jediný z Gožaka to dojeli. Že jo, jestli takhle jsme. Jsme dojeli. Jo, dobrý. Naschle, děkujem. Jo, dobrý. Marešem jsme dali teď 5. To je dobrý. Vecíňák. Těžký, ty vole. 25. Byly sračky jako svině.